Co vás motivovalo v začátku podnikání? Asi snaha změnit něco nebo dělat ty věci trochu jinak. Tvořit něco, co mi dává smysl. Mě by nikdo nezaměstnal. Myšlenka na to, že chci podnikat, přišla, když mi bylo 14 let, ale to, že budu podnikat v e-commerce a v IT, tak to přišlo mnohem později. Já jsem začal podnikat z naštvanosti. Prostě být úspěšný a dělat biznis, který mě bude bavit. Úplně v začátku asi vydělat si nějaký peníze a osamostatnit se. Jsem podnikal už ještě před bílým zbožím. Bílé zboží byla jasná motivace v tom, že když jsem si kupoval tu pračku na obchodním domě CZ, tak jsem musel projít 13 stránek neutříděných praček, které mi vůbec nevyhovovaly, takže jsem si říkal, že se to dá udělat líp. Byla to určitě touha po nezávislosti, ta svoboda, později i finanční nezávislost. Asi mladická nerozvážnost a chtít něco dokázat.